Nazdar lidi, já vás opět vítám u nového videa. Já vím, zase informačka, já se omlouvám, bohužel. Já vím, že na našem kanále je teď poslední dobou víc informaček než normálních videí. Počkej, tak, já si musím akorát, tak, teď jsem správně, zase řazení American Truck Simulator, problém největší. Tak, ale to je jedno. Jedem. Zpátky. Že informaček je pomalu víc než normální videí za poslední dobu, ale bohužel zase vám chci něco říct, zase vám něco musím říct, nebo musím, rád vám to řeknu, no, prostě přijde mi rozumné informovat o tom, a to, že ne teda, že bych byl nějaký ničitel nebo něco takového, ale prostě můj volant opět nepřežil mé zacházení, prostě takhle. Ne, teď abych to uvedl na pravou míru, já jsem prostě celku šetrnej k věcem, ovšem ten volant je v celku hodně používán, on je používán třeba několik hodin denně a to třeba 7 dní v týdnu. A on prostě, i když je to dobrý volant, tak on nějak jako nemá šanci to úplně vydržet. No a to už bude má druhá reklamace teda toho volantu, ale s ničím jiným pro jistotu, ta předchozí byla, že vlastně force feedback totálně ztratil cit a úplně to bylo nějaký divný hrkání. Tentokrát force feedback funguje úplně perfektně, ovšem pokud zaberete trochu větší silou proti, jako proti tomu force feedbacku, tak to totálně v tom zahrčí, udělá to takový a přeskočí tam nějaké pružiny a najednou střed volantu je někde úplně jinde a je to celý posunutý ten volant a nejde s tím hrát. No. Takže jediné, co jsem vám vlastně chtěl říct, to kratší informace, že já doufám, že mistři z Elektra, u kterých jsem to kupoval, a teď si musím nejdřív vzpomenout, a i kde jsem to kupoval, protože to taky nebude úplně zajímalo by mě, má sedmičku plný plyn otáčky, ale nejde to dopředu, tak to je zajímavé. Tak, dáme si asi, čekej, za 100 řazení, ty vole, tak, dobrý. Kde to je, kudma tam najdu, asi tudma, musím tam zacouvat. Proč sakra ne? Teď já to radši takhle otočím. Mrkne se, kde je ten náklad. On je z druhé strany. Jo, takhle je. Wow. No, teď se zase soustředím nahoru a nesoustředím se na tu informačku. Pardon. Jde prostě o to, že doufám, že to stihnou borci z Elektra co nejdřív vyměnit, co nejdřív reklamovat, že mi nakoupené nejlépe by bylo, kdyby mi prostě za týden zavolali, dobrý, dávám vám nový volant, což samozřejmě to asi bude skončit novým volantem. Protože to je podle mě neupravitelná závada. Alespoň doufám. No a to teda znamená co pro kanál? Pro kanál to neznamená, že by nebyly videa už. To se samozřejmě pokusím obsah nějak nahradit hrami, ve kterých volant není potřeba používat. Znamená, že můžete se těšit na nával arkád. Znamená, že komu simulace už lezly krkem, tak se mu splnilo přání a už je nějakou hodnou chvíli neuvidí. Samozřejmě taky zákon schválnosti, my už jsme teda skončili školu, se přiznám, že většina z vás ještě teď sedí někde ve třídě a i když už nic nedělá, tak tam prostě sedět musí. My ne, my už jsme skončili dřív. A samozřejmě se to stalo v době, kdy jsou prázdniny, kde konečně je čas natáčet, kdy mám tisíce nápadů, jak jí dělat videa. Ale prostě smůla. To znamená, že třeba náš šampionát, ve kterým jsem chtěl, jako abychom společně závodili, tak se zase musí na chvilku odložit, protože já nemám volant, nemám jak jezdit. A jezdit to na gamepadu, to mi přijde opravdu blbý. Takže jenom abyste věděli, že teď prostě ubydou závodní simulace, přibydou závodní arkády na tom, na kanále, což taky vlastně může být vítaná změna. Proč sakra ne, aspoň si zase ukážeme něco jiného. No a to je asi všechno, co jsem vám tak jako chtěl říct. Tak víte co, já vám aspoň popřeju krásné prázdniny, že za chvilku budete mít, možná už někteří máte stejně jako já. No a budu se těšit, že se uvidíme zase u dalšího videa, tentokrát trošičku s lepším tématem než rozbitím volantu a u něčeho třeba zábavnějšího. Tak jo, já vám moc děkuju za zhlédnutí, děkuju za pochopení, že prostě ubydou závodní simulace asi na měsíc nebo jak dlouho jim to bude trvat. A tak, takže ještě jedno hezké prázdniny a budu se na vás těšit u dalšího videa. Tak jo, tak čau.